No. No, můžeš se hýbat. A počkej, až to uvidí maminka, jak hezky papáš. No, to už je veliký. No, běž tam, tak on tě neuvidí. Já tě natáčím. Já tě natáčím, ty trubko. Už nevlazeš? Taky si sněd 3 knedlíky. Prosím, 3 knedlíky sněd. Z blajznů. 3 knedlíky sněd. No, ty jsi sněd, vať? A byl to moc výborný, vať? Jo. No, maminka umí taky takovou, veď? Neumí. No, umí jo, jak to? Nedělá koníkovi. Neudělá co? Neudělá koníkový, jo? Tak jo. Mož to je dobrý. Nazdar.